Tak jsou 2 hodiny. Jak to vypadá? Dobrý den, já vás zdravím, vítám vás. Jenom vás poprosím, můžete do chatu napsat, jestli nás vidíte, slyšíte. Jestli je všechno v pořádku. Ano, už nám tady někdo píše. Ondřej, ano. Petr, Michal. Děkujeme za zpětnou vazbu. Já vás taky tady vítám dneska. My jsme dneska na vás dva. Já bych začala. Chci vás přivítat na dnešním webináři, který se bude zabývat, jaké si vybrat kampaně Google Ads a S-Kliku pro e-shopy. Na začátek pár organizačních věcí. Napřed spolu probereme teorii, to u vás provedu já. Celý webinář je naplánovaný zhruba na hodinu a půl a vysíláme ho živě. Po skončení obdržíte nahrávku a prezentaci mailem do konce týdne. Nyní již k samotnému webináři. Pořádáme ho s platformou eShop Rychle a je to tuším 3. v pořadí. A chtěla bych se vám také představit. Jmenuji se Kamila Hajková, pracuji v marketing PPC jako PPC specialistka. Mám na starosti tvorbu newsletterů, obsahu na blogu a věnuji se také školení začínajících PPC uživatelů. Kolega Filip Vízdal je zakladatel firmy a naše firma pomáhá už od roku 2013 začínajícím podnikatelům s placenou a neplacenou propagací na internetu. Takže teď, pokud dovolíte, tak my si vypneme obrazovku, abych vám mohla sdílet prezentaci na celou stránku. Takže vypínám si kameru. Já si taky hned vypnu, já jenom všechny poprosím, když budete mít během prezentace jakýkoliv dotaz, tak se nebojte využít toho chatu. Ta první část, kdy bude kolegyně přednášet spíš ty teoretické věci, tak já budu na chatu a budu připraven cokoliv odpovědět. A potom ve druhé části já to převezmu za kolegyně, kdy vám ukážu nějakou praktickou ukázku přímo v Google Ads, tak potom zase kolegyně bude když tak na chatu a abyste cokoliv, co vás napadne, tak určitě napište do chatu. Tak a teď už já teda se odmlčím a přenechám další slovo kolegyni. Tak děkuju, přesně tak. Takže, jak jsem říkala, dozvíte se dneska o kampaních, jaké je nejlépe využívat Google Ads a S-Kliku, když máte e-shop. Ještě k tomu e-shop rychle, máme to sami vyzkoušené, je to opravdu velice intuitivní platforma. Líbí se nám, že nabízí 15-denní zkušební období zadarmo, když si to vlastně můžete vyzkoušet a rozhodnout se, jestli tuto platformu potom budete využívat. Tady o naší firmě, jak jsem ji zmínila, od roku 2013 pomáháme malým a středním podnikatelům z jejich propagací na internetu. Součástí portfolia našich služeb jsou také IT služby, kdy vyvíjíme nástroje na automatizaci procesů a umíme pomoci také s velkým objemem dat. Pokud vás zajímá ještě ostatní naše služby, včetně cenníků, najdete na našich stránkách. Nyní již k samotné prezentaci, co si vlastně z webináře odnést. Je jedno, jaké jsou vaše produkty nebo služby, ale tato prezentace je primárně zaměřená na e-shopy, to znamená, budeme se bavit o produktech, všechno se dá propagovat v online světě. Začala bych tím, co je vlastně PPC reklama. Je to z angličtiny pay-per-click, což znamená platba za kliknutí. Je to určitý model placení za kliknutí, kdy vyplatíte v okamžiku, kdy na vaši reklamu někdo klikne. Takže neplatíte vlastně za zobrazení reklamy jako takové, ale až v okamžiku kliknutí. Existuje také další model platby, například platba za zobrazení. A
Jsou dva hlavní systémy v České republice, což je Google Ads a Sklik. Google Ads je globální systém společnosti Google, kde se reklama zobrazuje jednak ve vyhledávání, tak i v rozsáhlé síti partnerských webů. Pod Google spadá například Lidovky nebo TN Nova a týká se také partnerských vyhledávačů, jako je Google Mapy nebo Centrum. Sklik je lokální systém společnosti Seznam, kdy se reklama kromě vyhledávání zobrazuje také na dalších seznamáckých webech, jako je S-Bazar nebo S-Auto. A zde bych ráda řekla, že obsahovou síť má daleko lépe pokrytou partnerskými weby, mezi které patří například Novinky pro ženy, Sport nebo iDnes. Možná nevíte, že na principu placené reklamy fungují také srovnávače zboží. Nejznámější je Heureka, ale můžete znát také Glamy, Favy nebo také Facebook. Facebook, tam je jenom taková poznámka, tam platíte nejčastěji za zobrazení, ale v přehledech se vám cena za proklik také zobrazuje. Určitě vás zajímá, jakým způsobem funguje zobrazování reklam. Funguje to na takzvaném aukčním principu, kdy vy jako inzerent nabízíte maximální cenu, kterou jste ochotni zaplatit za kliknutí. Vy ovšem neznáte cenu, se kterou vstupuje vlastně konkurence do té aukce. To znamená, že je to hra taková s velkým otazníkem, velká neznámá ze začátku. A co je potřeba si uvědomit, že vyšší cena neznamená automaticky vyšší pozici nebo umístění. Systém však danou cenu nepřekročí. Vy vlastně nabízíte tou svojí cenou pomyslný strop a algoritmus řazení probíhá při každém vyhledávání. Proto se pozice neustále mění a během dne si můžete všimnout, že ta pozice je po každé jiná. A na výsledném zobrazení kromě ceny má vliv také takzvané skóre kvality. Google Ads rozhoduje skóre kvality, které se nejčastěji skládá z těchto tří bodů. Očekávaná míra prokliku, kvalita vstupní stránky a relevance reklamy vzhledem k vyhledávacímu dotazu. Skóre kvality je vlastně číslo v rozmezí od 1 do 10 a najdete ho u každého klíčového slova ve vyhledávací síti. Stručně řečeno, skóre kvality dává najevo, jak kvalitní je vaše reklama a vstupní stránka ve vztahu ke klíčovému slovu. Samozřejmě, že těch věcí do skóre kvality Google zahrnuje mnohem více, ale tyto tři jsou nejznámější a jsou vlastně i vidět potom v Google Ads, si můžete ve sloupečku vyfiltrovat a podívat se, jak se vlastně daří vašim klíčovým slovům. Jak zjistíte skóre kvality? Tady přesně jsem vám vystřihla z Google Ads, z rozhraní Google Ads výstřižek, kde si můžete nastavit jednak ten sloupeček jako souhrně skóre kvality a jednak i ty tři parametry, kde každou vidíte popsanou, jak si vlastně stojí nebo vede. Ovšem pozor, nepleťte si skóre kvality s metrikou kvalita. Název zní skoro podobně, ale je to něco jiného. Kvalita je vlastně metrika v Skliku, to znamená v druhém PPC systému a zobrazuje se pouze ve vyhledávací síti. Tato metrika nemá vliv na pozici reklamy, je spíše informační a také se jedná o číslo v intervalu od 1 do 10. A vlastně nám říká, jak si vedly naše klíčové slova ve srovnání s konkurencí. Zase jsem vám tady udělala výstřížek z Skliku, že ten sloupeček vypadá takto. Jak funguje vlastně placená reklama a jak vypadá? Základní rozdělení zobrazování reklam je ve vyhledávací síti a v obsahové síti. Ve vyhledávací síti je, když vlastně zadáte do vyhledávacího pole nějaký dotaz, tak první 4 místa jsou
placená reklama, PPC reklama, a na té stránce, když si představíte, tak ještě spodní tři pozice. Vždycky je u toho výsledku napsané slovo reklama, tak jak jsem vám tady zvýraznila červeně, vlastně i podle toho poznáte, že se jedná o placenou reklamu. Typy reklam ve vyhledávací síti. Jsou to Google nákupy, pak jsou to produktové inzeráty, to je vlastně obdoba Google nákupů, ale v Eskriku. Pak jsou to klasické reklamy ve vyhledávání, chytré neboli smart kampaně a dynamické reklamy. Google nákupy jsou určené pouze pro e-shop. Podmínkou pro jejich spuštění je nastavení Google Merchant Centra a jsou složitější na tvorbu správné struktury. A ty produktové inzeráty je také nutno pravidelně udržovat. Co se týká reklam ve vyhledávání, tak na Google se samozřejmě zobrazují ve vyhledávání na Google, takže vám zaručí větší viditelnost, ale je třeba je správně nastavit. A je tady nutno říct, že Esklik je jednodušší v nastavení reklam než Google Ads, je srozumitelnější a na rozdíl od Google musím vyzvihnout, že Esklik má perfektně fungující nápovědu, to opravdu z naší zkušenosti funguje úplně 100%. Smart kampaně nabízí Google. U menších kampaní mývají téměř vždy horší výkon, protože umělá inteligence potřebuje skutečně hodně dat, desítky až stovky konverzí měsíčně. To znamená, pokud máte menší účty, menší e-shopy a kampaně, tak to radši neskoušejte, protože ten systém je automatizovaný a nemá podklady, ze kterých brát vlastně data. A dynamické reklamy, takzvané DSA reklamy, se zobrazují na Google a jejich velkou výhodou je, že s nimi pokryjete všechny produkty z webu. Ovšem, jedna velká nevýhoda, že vyžaduje náročnější správu. Tak, obecně výhody a nevýhody reklamy ve vyhledávání. Největší výhodou reklam ve vyhledávání je přesné cílení, že nikoho de facto neobtěžujete, protože dáváte lidem to, co chtějí, přesně v okamžiku, kdy to chtějí. Lidé do vyhledávacího pole zadají nějaký svůj dotaz, nějaký svůj produkt, hledají něco a vy vlastně tou reklamou jim to pomůžete vyřešit, najít odpověď, takže je tam dost velká šance, že pokud to budete mít všechno správně nastavené, že se trefíte a že to bude všechno fungovat. Ovšem velká nevýhoda u reklam ve vyhledávání je, že je nemůžete využít u produktů, které nikdo nezná. Důvod je logický, nebude je tudíž hledat, pokud je nezná. A také další nevýhodou je, že určité produkty jsou zakázané a proto se nedají propagovat. Co se týká obsahové sítě, udělala jsem vám tady screen ze seznamu, jak vypadá zobrazení v obsahové síti. Vidíte tady nahoře Grand Optical, reklama, je to banner. V Eskliku se vlastně pozná bannerová reklama nebo jakákoliv reklama v obsahové síti takovou tou pacičkou v pravém dolním rohu. A typy reklam v obsahové síti. Můžete se setkat s bannery, s nativní reklamou, s kombinovanou reklamou, brandingem, dynamickým bannerem a remarketingem, včetně dynamického. Já vám zase tady ukážu dál na dalších slidech, jak ty jednotlivé typy vypadají, ale napřed bychom si pověděli také něco o výhodách a nevýhodách reklamy v této síti. Máte možnost díky obsahové síti oslovit různé uživatele, protože si můžete nastavit různé zájmy o koupi, můžete si to různě vyfiltrovat a určitě je obsahová síť výborná, pokud potřebujete oslovit nové publikum. V případě Eskliku máme dobrou zkušenost a díky obsahové reklamě se vlastně dostanete na zajímavé weby, jako je iHned, iDnes nebo Seznam zprávy. Nevýhoda
obsahové sítě je, že je zde menší šance, že uživatel nakoupí. Spíše se hodí pro budování brandu a povědomí o značce, protože ze zkušeností nebo z výzkumu vyplývá, že aby u vás někdo nakoupil, tak musí na vás, na váš e-shop přijít 6 až 8krát, což vlastně znamená, že těmi bannery o sobě dáváte vědět vlastně o své značce, o svých produktech. A další nevýhodou je, že pokud to neznáte, neznáte správné nastavení, tak je to velký žrout peněz. Tady jsem vám ukázala, jak vypadá kombinovaná reklama a jak vypadá banner. Na tomto obrázku vidíte, jak vypadá nativní reklama nebo branding. Branding je vlastně to, co obklopuje stránku, třeba na těch novinkách. Tady vidíte branding, že je Kaufland. Nativní reklama se tváří jako jeden z článků, takže je taky hodně zajímavá. A nyní se dostáváme už ke kapitole, jaké si zvolit typy kampaní. Než k tomu přejdu, tak je důležité si uvědomit pár věcí dopředu. Jedna z nejdůležitějších je, abyste si uvědomili, proč jste vlastně na trhu. Co svým zákazníkům pomáháte vyřešit? Jaký problém jim pomáháte vyřešit a jak jim to, pokud možno, pomáháte vyřešit lépe než ostatní e-shopy. To znamená zmapovat si konkurenci, říct si, v čem jste lepší a dát samozřejmě to najevo, dát o tom vědět. K tomu slouží takzvaný USP, jedinečný prodejní argument, který zní věta zhruba tak nějak: proč bych ze všech možností, které mi trh nabízí, měl zvolit zrovna nabídku vaší firmy? Toto je nejdůležitější otázka, na kterou byste měli znát odpověď, a od té se bude odvíjet další vaše propagace na internetu. Další věc, kterou určitě doporučuju všem klientům, kteří nás oslovují s placenou reklamou, ať si zkontrolují vaši webovou prezentaci. Týká se to zejména domovské stránky, takzvané homepage, kde by měly být dohledatelné všechny potřebné informace, aby se zákazník dobře orientoval, aby netápal. Týká se hlavně přehlednosti, grafiky, designu, kategorií, stromu kategorií. Velmi důležitá je také cesta košíku. Zda je každý krok logický, navazuje na sebe, všechno je správně nastaveno, není tam nikde nějaký zásek. A případně dolaďte nějaké možnosti platby, třeba vám tam chybí Apple Pay, nebo vám tam chybí nějaké možnosti dopravy. Dnes je třeba zásilkovna úplně běžná záležitost, zákazníci to chtějí. Takže pokud vám tady takové věci chybí, tak určitě doporučujeme dodělat to tam, pokud to jde, samozřejmě. Samozřejmostí je, abyste si také stanovili rozpočet. Kolik vlastně chcete do ať už placené nebo neplacené reklamy investovat. A u placené reklamy se nám někdy stává, že klienti nepočítají s placení vlastně těch prokliků, částky za prokliky, takže to určitě taky nezapomeňte do toho stanovování rozpočtu zahrnout. A dále je tady návratnost vložených prostředků do reklamy. To je taky dobrá metrika, kterou byste měli používat, abyste nebyli tratní. Je to takzvaný ROAS. Vy nejspíš budete znát obrácenou hodnotu, což je PNO, podíl nákladů na obratu. A vlastně to je otázka, kolik mi přinese jedna koruna investovaná do online reklamy. A tady samozřejmě správná odpověď neexistuje. Velice záleží na marži a velice také záleží na očekávání, které od toho máte. A tady se právě k tomu dostáváme, že to jsou ty cíle, které si musíte dopředu zvolit. Každý e-shop nebo web je jiný, ale
jedno mají společné, vždycky si ujasněte dopředu, co od reklamy očekáváte, protože od toho se bude odvíjet i plánování kampaní a vůbec propagace. Příklady cílů. Můžete mít jako cíl, myslím si, že v e-shopu to je nejčastější, zvýšení tržeb. Pak, když začínáte, může to být zvýšení návštěvnosti. Vygenerování poptávek se týká především služeb, například instalatér, daňový poradce, zubař. Nebo také můžete mít jako cíl nárůst sledujících, co se týká sociálních sítí. A teď se už dostáváme k jednotlivým typům kampaní. Google Ads vám nabízí tyto kampaně, tak je to vyhledávací síť, pak jsou to kampaně v obsahové síti, jsou to ty Google nákupy, jak jsem zmínila, videoreklama, smart, to jsou ty chytré kampaně a discovery. A S-Click vám nabízí v podstatě podobné typy, jenom s jinými názvy. Takže to jsou textové reklamy, v obsahové síti je to ten banner, kombinovaná reklama, ve vyhledávací síti obdoba Google nákupu, produktová kampaň, videokampaně a je tady i možnost propagace na zboží.cz. Kterou kampaň si vybrat, když chcete navýšit tržby u produktu, který je známý, to znamená, že ho zákazníci hledají. Zmínila jsem tady Google nákupy a produktové inzeráty. Je to nejčastější způsob propagace a z naší zkušeností nejvíce funkční. Kolega vám potom ukáže základní nastavení Google nákupů, takže uvidíte, jak to v tom prostředí vypadá, jak se to nastavuje. A tady jsem vám udělala screeny, jak vlastně vypadají ty produktové inzeráty potom v tom zobrazení a jak vypadají Google nákupy. Vidíte sami na první pohled, že to vypadá skoro stejně. Akorát ty produktové inzeráty jsou, když zadáte do seznamáckého vyhledávacího pole a ty Google nákupy, když dáte do Google. Google nákupy mají nespornou výhodu, že se zobrazí na Google, to znamená, že osloví více lidí než na seznamu a reklamu ukazujete lidem, kteří hledají konkrétní zboží, takže se dá předpokládat, že mají zájem o koupy, když hledají konkrétní zboží a s tím souvisí také objem obratů. Většina e-shopů zaznamenává z Google nákupů největší obraty a chytrá kampaň v nákupech je relativně jednoduchá. Samozřejmě to má také své nevýhody, právě protože to je na Google, tak je tam málo pozic a je tam velká konkurence, kterou snadno zaplní velké firmy. A pokud máte hodně obecný vyhledávací dotaz, tak to taky moc fungovat nebude. Google nákupy jsou pro produkty spíš konkrétní. Pak je tady další případ, kterou kampaň vybrat, když se chcete připomínat lidem, kteří byli na vašem webu. Možná jste se setkali, nebo v praxi určitě všichni víte o tom, co je remarketing, retargeting, je to vlastně znovu připomínací funkce. A pokud se chcete připomínat vašim zákazníkům, kteří byli na vašem e-shopu a třeba nic nekoupili, tak je dobré využít sociální sítě. S tím máme velmi, velmi dobrou zkušenost. Facebook nebo Instagram, dynamický remarketing. Nebo samozřejmě remarketing je i v rámci Google Ads nebo S-Clicku. V S-Clicku se to jmenuje retargeting, ale je to úplně to stejné. A rozdíl mezi dynamickým a obyčejným remarketingem je v podstatě v tom, že ten dynamický remarketing ukazuje zákazníkům přesně ten produkt, který si prohlíželi. Kdežto normální remarketing ukazuje třeba nějaké kategorie z vašeho webu a nemusí tam vždycky být jenom ten konkrétní produkt. Výhody a nevýhody sociálních sítí a dynamického remarketingu tam. Tak výhody samozřejmě z pohledu nás jako e-shopu nebo těch, kteří to nastavují, je to, že
tato reklama je výrazná a nepřehlednutelná. Samozřejmě, pokud se na to podíváme z pohledu třeba těch uživatelů, tak někdy nás to i štve, ale my se teď na to díváme z té druhé strany. Nesoutěžíte o pozornost zákazníka s dalšími bannery, což se právě stává na těch novinkách nebo seznamu, kde samozřejmě na vás útočí další reklamy. A je samozřejmě dlužno říci, že ze všech remarketingů mívá nejlepší výkon a nastavení je poměrně jednoduché, protože se dá použít feed, který je pro Google nákupy. Feed je vlastně nějaký kód, který generuje váš e-shop a který obsahuje všechny parametry vašich produktů. Nevýhody u nás ve firmě máme na Facebook a na Instagram kolegyně, protože je tam neustále měnící se prostředí a je to dost složité na nastavení, takže třeba tyto dvě kolegyně u nás se věnují pouze sociálním sítím z tohoto důvodu. A moc tam nefunguje podpora. Samozřejmě máme i další možnosti propagace. Jsou to zbožové srovnávače. Heureka má velice dobré výsledky, zboží.cz. Pokud máte módu, šperky, oděvy, určitě doporučujeme Glamy, Favy, bytové doplňky. Další možnost je na Pinterestu nebo LinkedInu a samozřejmě také na YouTube nebo v rámci Gmailu. Já jsem v té prezentaci zmínila několik věcí a tady vám dávám odkaz na články, které vám pomohou, pokud si o tom budete chtít přečíst do hloubky nebo si sami zkusit třeba nastavit kampaň v Google nákupech, tak tady vidíte odkazy. A nyní následuje praktická ukázka, takže předávám slovo kolegovi Filipovi. Tak, kolega Filip už je tu. Já jsem si zrovna psal s někým z vás na chatu, kde se mě ptal dotyčný na jednu strategii nabídek v Google Ads. Takže já jsem tam něco odpověděl, ale než abych se rozepisoval, tak možná ještě když při tom nastavování kampaně se u toho to nastavíme, zastavíme. Tak, já to teď udělám tak, že nazdílím svoji obrazovku, nazdílím vám prostředí Google Ads a něco vám v něm ukážu. A ještě si tady... Tak, dobře, už by to mělo nabíhat. Poprosím někoho, jestli mi může na chatu napsat, jestli vidíte na sdílenou obrazovku prostředí Google Ads nebo ne. Ne. No, já vidím taky loading, tak momentík. Tak to zkusím shodit a zkusím to znovu. Tak než to Filip rozběhne, tak samozřejmě na ten chat můžete dál psát. Jsem tady já, takže dotazy, které budou na hned zodpovězení, nebo jak je to mám nazvat, tak samozřejmě se vám budeme snažit odpovědět.
Ale teď už tam něco nabíhá. Jo, já už v náhledu vidím, že už by byla, měla být vidět. Tak, teď už v náhledu vidím, že byste měli vidět Google Ads, takže mi prosím potvrďte, jestli teď už je to OK. Pořád ne. To je už nám píší, že ano. Už ano, super. Už to píší, že ano, takže perfekt. Výborně. Tak, no já teď k té ukázce se postavím tím, že si říkám, kdybych já měl e-shop ať už na začátku, anebo se prostě rozhodl, že ho chci zkusit zpropagovat přes nějaké placené reklamy, tak anebo vyzkoušet třeba jenom menší rozpočet, tak čím bych začal? A k nám, pokud za mnou přijde klient a má e-shop, u kterého nevidím žádné statistiky z minulosti, co se týká placené propagace, většinou mám nějaký názor, jak se ten e-shop třeba bude chovat, ale nikdy dopředu nevíte. Jako nikdy za mnou přijde klient a řekne, mám takový a takový e-shop, tady se podívejte, když do toho dám tolik a tolik korun, kolik mi ty reklamy přinesou. To naprosto nedokáže nikdo odhadnout, protože nevíte, jaká je konkurence, jak se budou zákazníci chovat a tak dále. Takže když za mnou někdo takový přijde, tak u většiny e-shopu je nejlepší otestovat to pomocí Google nákupu, protože u většiny e-shopu platí, že pokud se nepodaří rozjet Google nákupy se ziskem, tak většinou nemá smysl zkoušet to dohánět na některých jiných kampaních. Většinou to není špatně nastavenými kampaněmi, ale třeba tím, že sortiment je nesprávný nebo e-shop má špatný vzhled a tak dále. Takže pak je potřeba řešit spíš samotný e-shop než kampaně. Ale pokud se podaří rozjet dobře Google nákupy, tak pak má smysl kampaně rozšiřovat. Takže abych to zkrátil, pokud bych začínal já třeba s novým e-shopem nebo ho chtěl poprvé propagovat, tak nastavím Google nákupy jako první věc. V 99% případů samozřejmě, protože vždycky se najdou nějaké produkty, pro které se to nemusí hodit. Kdybyste prodávali třeba nějakou těžkou strojní techniku, tak tam možná úplně Google nákupy nebude to správné, ale prostě pro 99% e-shopů to tak platí, že Google nákupy má smysl otestovat jako první a potom případně zkoušet další věci. Velmi dobré je zapojit i remarketing, i třeba u novějšího e-shopu, protože, jak zmiňovala kolegyně, téměř nikdy se nestane, že člověk klikne na reklamu nebo přijde na e-shop a hned si koupí. Většinou ten vztah toho člověka e-shopu bývá trochu delší, že třeba si vybírá varianty a tak dále, projde více e-shopů, takže remarketing je vždycky velmi vhodný a mývá zajímavou návratnost investic, takže k těm Google nákupům bych přidal i remarketing a konkrétně bych použil spíš S-click retargeting, než, a to dynamický retargeting, než Google remarketing, protože tím, jak zmiňovala kolegyně, S-click má v České republice některé zajímavější reklamní plochy, tak podle našich zkušeností dynamický S-click retargeting pro e-shopy často funguje lépe než Google Ads remarketing. Takže těmito dvěmi kampaněmi bych začal jako takové minimum a pak bych k tomu ještě mohl přidat dynamické reklamy v Google Ads, protože ty mi pomohou zmapovat celý sortiment toho e-shopu a dát nějaké údaje o tom, co lidé hledají, jaké výrazy ve vyhledávání používají a na co třeba potom mohu zacílit reklamami ve vyhledávání pomocí klíčových slov a tak dále. Takže to by bylo takové minimum. Takže já co vám teď chci ukázat úplně v rychlosti, jak bych třeba nastavil ty Google nákupy úplně jednoduše. V Merchant Centru se podíváme a tak dále. Pokud byste někdo chtěl si to dělat sami a jít trochu víc do hloubky, jak třeba ty Google nákupy strukturovat a tak dále. Máme na to poměrně podrobný článek na blogu, takže to vám potom pošleme v odkazu společně s nahrávkou. A i jsem někdy v minulosti na to dělal webinář, to už bude nějaký ten pátek, ale ono se toho tam zase tolik nezměnilo, takže vám můžu poslat i odkaz na ten webinář, kde jsem se podrobně věnoval jenom Google nákupům.
Tak, pojďme na to. Google nákupy musíme začít vždycky v Google Merchant Centru, protože Google Merchant Centrum je místo, ze kterého si ty Google nákupy berou informace o jednotlivých produktech. Google nákupy, ty reklamy se tvoří automaticky, kdy máme nějaký produktový feed, což je zdroj informací o těch jednotlivých produktech, kde je uvedeno, jak se ten produkt jmenuje, tam nějaký popis, kolik stojí, jestli je dostupný, je tam fotka produktu a tak dále. Potom je tam ještě řada různých možných dalších, třeba nepovinných informací. A z těchto informací, které si v ideálním případě to Google Merchant Centrum každou noc načte automaticky z vašeho webu, aby byly aktuální, tak z těchto informací se potom samostatně automaticky skládá ta reklama v Google nákupech. Takže nejprve se musíme teda postarat o to, abychom dostali do Google reklam ta produktová data, a to musíme začít u Merchant Centra. Pokud se přihlásíte do Merchant Centra poprvé, tak tam uvidíte velmi podobné rozhraní, jako mám já. Bude vám tady svítit něco červeně, že musíte ověřit, nárokovat stránky a tak dále. A bude tady spousta nějakých záložek, které ani nepotřebujete, a pak pár, kterých potřebujete. Takže pokud sem přijdu, první, co udělám, tak bych sem nahrál produktový feed, který každý lepší web nebo e-shop dokáže automaticky vygenerovat. Takže pokud si v administraci, třeba pokud máte e-shop, rychle skopírujete produktový feed, tak je to jenom udalá adresa, kterou sem potom vložíte, a Google si z toho bude vždycky jednou denně načítat aktuální informace o vašich produktech, aby vždy v reklamách byla správná cena, byla tam správná dostupnost a tak podobně. Teoreticky můžete produkty přidat i ručně jeden po druhý, zatím jsem to v životě nedělal, protože představa, že budu u pár stovek produktů, to sem dávat ručně, anebo hlídat ceny, dostupnost a tak dále, to úplně není použitelné. Takže to možná, když má někdo e-shop, kde prodává dva produkty, tak to smysl má. Ale jinak v drtivé většině případů se používá automatické nahrání. Tak, vyberu zemi prodeje, vyberu jazyk. Můžete samozřejmě cílit na i více zemí, včetně samozřejmě Slovenské republiky a tak dále. A můžete cílit i na více jazyků, samozřejmě. To teď není úplně podstatné. Tak, teď sem vložím ten zdroj produktů, což je teda, jak jsem říkal, nějaký ten odkaz, který je potřeba nějak nazvat. Název je naprosto jedno, to je čistě jenom s ohledem na to, kdybyste třeba cílili na víc zemí, tak abyste se v tom potom vyznali, takže můžete to nazvat, jak chcete. No a tady je potřeba právě, pokud to chci nahrávat z toho webu, tak tady mít plánované načtení a dát sem nějaký název souboru, to je opět jedno, jakýkoliv. No teď frekvence načítání. Frekvence načítání určitě nechte denně, aby vždycky každý den se ty ceny zaktualizovaly, a nejlepší nechat to někdy v noci, zeptat se třeba na podpoře poskytovatele svého e-shopu, v kterou hodinu ten e-shop aktuální feedy generuje, abyste, řekněme, oni vám řeknou, generuje to ve 2 v noci, tak dám načítání třeba ve 3 v noci, zkrátka, abych měl jistotu, že načtu vždycky čerstvá data. Tak, teď musím vložit adresu URL souboru. To chvilinku. Protože já jsem ji tu měl a já jsem si ji asi zavřel. Tak, já než ji najdu, já se ptám kolegy, jestli tam není nějaký dotaz, na který bych mohl odpovědět, ale dejte mi chvilinku, já musím najít tu adresu souboru. No, dotaz tady teď žádný není. Píše nám Marian Majko, že je to super, tak děkujeme. A
Kdybyste něco chtěli k Merchantu nebo ke Google nákupům, zeptejte se. Já to Filipovi přečtu. Může to zrovna ukázat, když tady je. Tak ještě chvilinku, už se k tomu blížím. Já jsem to byl otevřené v samostatném okně a zavřel jsem si to, ale to nevadí. Tady nám píše, jestli můžu, Filipe. Paní Tumová nám píše, já bych se ráda zeptala, jestli je produktová kampaň vhodná i pro produkty s nízkou prodejní cenou do stovky. A pokud ne, tak jestli bychom doporučili nějakou jinou kampaň. Dobře, já jsem to našel a můžu odpovědět na dotaz. A pokud ty produkty se prodávají po jednom nebo po dvou, to znamená, že ta objednávka je třeba fakt v jednotkách stovek, tak je velmi těžké na to udělat placenou kampaň, protože když si vezmete, že cena za kliknutí třeba u těch nejlevnějších, kde je nízká konkurence, vždycky bude v nějakých jednotkách korun, tak bude, já nevím, jak když vezmu, co mám fakt jakoby nejlevnější, tak tam je třeba 1,50 korun, ale jako většinou se to pohybuje kolem třeba těch 2-3 korun u těch fakt jakoby málo konkurenčních. Samozřejmě jsou i odvětví, kde je to přes 10, přes 20 a tak dále, ale řekněme, bude to třeba 2 koruny. A teď většina e-shopů má konverzní poměr kolem třeba 1-2%, to znamená, vy potřebujete třeba 50 až 100 kliknutí na ten nákup, jo. Tak to matematicky naprosto není reálné udělat ziskovou kampaň, protože pokud já potřebuji 50 kliknutí a za to kliknutí zaplatím 2 koruny, tak už jsem na ceně toho produktu, takže u těch, pokud jsou takhle produkty, které jsou fakt jakoby stojí málo korun a není to, že bych člověk rovnou koupil třeba 10, ale kupuje to fakt po jednom, tak je velmi těžký na to udělat ziskově placenou kampaň a spíše potřeba potom popřemýšlet prostě o nějakých neplacených formách propagace, ať už třeba na nějakých sociálních sítích, které ale musí mít nějaký organický dosah, což zase třeba vylučuje docela Facebook, ten, pokud tam dáte nějaký příspěvek, tak jako to neplacený dosah je minimální. A možná zkusit nějaké ty novější, typu třeba pokud si myslíte, že publikum se může vyskytovat na TikToku, tak tam je teď ještě docela šance mít nějaký ten neplacený dosah. No a pak samozřejmě vyzkoušet nějakou tvorbu obsahu, typu články, typu, já nevím, co to za produkt, ale typu třeba webináře, typu nějaké návody a tak dále. To znamená spíš potřeba popřemýšlet, jak se dostat mezi lidi pomocí neplacených způsobů propagace, protože ta matematika na ty placené asi nedosáhnete. Dobře, tak pojďme sem, dáme sem adresu URL, to si samozřejmě stáhněte z vašeho webu. A pokud je chráněna heslem, tak sem dáte heslo a tak dále. A dáte vytvořit zdroj. A co teď Google udělá, tak si vezme ten můj zdroj a bude ho chvilinku chroustat. Já tady mu ještě musím dát načíst, aby se načetl. A v mezičase, než toto udělá, než nám tady něco řekne, tak já potřebuji to Google Merchant Centrum propojit s Google Ads, protože samo o sobě to propojené není. Takže já tady musím jít na propojené účty. A tady vytvořit propojení. No, já tady zase nemám opravnění, které bych potřeboval, tak to je funny. Jo, vlastně, já to můžu dělat tady. Dobře, dám sem připojení.
Tak a teď si musím skopírovat to číslo účtu, se kterým to chci propojit, což je, vy ho uvidíte někde vpravo nahoře, my to máme tady přes agenturní účet, takže to je tady toto číslo. Takže s tím já to chci propojit a odešlu žádost. Takže já teď s Merchantem odešlám žádost do Google Ads, aby v Google Ads jsem potom dokázal schválit, že to chci propojit s tímto Merchant Centrem. No a tak, když jsem tu žádost odeslal, tak to tady v Google Ads musím potvrdit. Po nějakém čase by vám tady v oznámení potom vyskočila hláška, že přišla nová žádost, ale než abych tady na to čekal, tak já můžu rovnou jít sem a jít tady na připojené účty. A tady už bych to měl vidět, ono to teda někdy chvilku trvá, ale než sem ta žádost přijde. Ale někdy stačí obnovit a už by se to tady snad mohlo objevit. Ano, a už tady vidíte, že jsem tady požádal, je tady ta žádost, která vyžaduje mé schválení, takže to je to, co jsem si právě teď poslal, takže se podívám na to, jenom si teda podívám, že je to to, co jsem skutečně poslal já, což samozřejmě bude, a tady to můžu schválit. Tak, to znamená, toto kdybych neudělal, tak tady ani nemůžu vytvořit vůbec kampaň Google nákupy, protože dokud nepropojím prostě to Google Merchant Centru s Google reklamním účtem, tak si Google nemá z čeho brát ty údaje o reklamách, takže by mě ani nepustil dál potom při vytváření těch kampaní Google nákupy. Tak, no a tady se podívám, jestli mi to už něco řeklo. Tady, ať už máte úplně nový účet, anebo třeba už používáte, tak velmi doporučuji, vždycky chodit tady na tu diagnostiku, tady vám to řekne hodně zajímavých věcí, co se tady děje. A nám se to sem ještě nic nenačetlo, no to chvilku trvá, než se tady něco zobrazí, to celkem nevadí. Podívám se aspoň, jestli tady máme nějaké produkty, ano. Potom, když vypojete tady na všechny produkty, tak je tady už potom uvidíte. Já teď mám všechno zamítnuto nebo neplatné, protože jsem zatím neudělal to nejdůležitější a to je to ověření a nárokování webu. Takže to vždycky na začátku tady uvidíte tu velkou hlášku a můžete na to kliknout a vyřešit to. Já to teď nebudu dokončovat, protože to nechci, ale to je jedno. Tady potom jenom kliknete na nárokovat web a tím v podstatě Google řeknete, že ten web je skutečně váš. Takže jakmile to potom uděláte, tak by tam zmizelo to chybové hlášení, které tady na té diagnostice je vidět, že tady mi to říká, webové stránky nebyly nárokovány. Když do Merchant Centra nahrajete ty produkty takhle poprvé, tak to trvá Google až 3 dny, než vám to schválí. A bohužel teď se všichni vymlouvají na to, že kvůli covidu všechno trvá déle a já teď čekám na jeden účet už asi 7 pracovních dnů, než vůbec mi to schválí a na podpoře jsou taky naprosto zpomalení, takže někdy je potřeba se trochu obrnit trpělivostí, ale jakmile vám projde ta první kontrola, kdy se Google i podívá na váš web, jestli tam máte obchodní podmínky, kontakty, jak se vrací zboží a tak dále, tak vám potom to schválí a vy v té diagnostice potom uvidíte, kolik máte aktivních položek, případně kolik máte zamítnutých položek a než to Google poprvé schválí, tak tam budou ještě ty modré, které čekají na vyřízení. Já teď možná nevím, jestli to je v Merchantu, anebo jestli to je v nákupech. Ptá se nás tady Bazének, kde se nastavuje zakázání propagace produktů s nízkou prodejní cenou, aby se mi nezobrazovali v nákupech. Jestli je to tady v Merchant, anebo jestli je to v nákupech už v Ads. Jasně, to je dobrá otázka, protože skutečně pokud máte sortiment, kde máte věci za 5 000 nebo 10 000 a tak dále a pak k tomu budete mít nějaké součástky, které stojí třeba 5-10 korun, tak ty věci, které stojí 5-10 korun, leda, že teda zase to větší lidi kupují po velkém množství nebo na to máte nějakou extra super marži, tak většinou v těch Google nákupech ukazovat chtít nebudete. Většinou bývá možnost buď toto zakázat rovnou v e-shopu, aby se to pro ty Google nákupy vůbec nepropisovalo. To je teda jedna možnost. Druhá možnost je udělat to přímo v reklamním účtu, kde si to podle ID vyfiltrujete a kde si řeknete, které ty produkty tam chcete a nechcete zobrazovat, což je ale docela pracné. Další možnost je pomocí vlastní štítku, pokud v administraci
rámci e-shopu dokážete nějak elegantně dát té skupině produktů, kterou tam třeba nechcete zobrazovat, taky dát nějaký vlastní štítek, tak si to zase potom můžete označit vlastním štítkem a v Google Ads to vyfiltrovat, že ten pomocí vlastního štítku buď to tam ručně vypnout, anebo naopak dát vlastní štítek, to je asi lepší všem těm produktům, které zobrazovat chcete a na ty v kampani zase povolit. A pak je ještě jedna možnost, a to je přímo teda tady z Merchant Centru, což je taková trochu pokročilejší věc, ale je mám hrozně rád, že se tady dají rovnou v tom zdroji produktu nastavit nějaká pravidla. Takže vy pokud třeba máte IDčka těch produktů, kterých se chcete zbavit, tak vy tady můžete dát pravidla pro zdroj a vytvořit si tady nové pravidlo a zpracované atributy vy tady pak můžete třeba nastavit prostě u těch, že nejsou dostupné. Já úplně do těch podmínek tady nepůjdu, protože to tak na 15 minut to vysvětlit, jak to funguje. Pokud by to někoho zajímalo, tak mi napište, já na to udělám potom zvlášť video, čistě tady na ta pravidla v tom Merchant Centru. Ale jakoby obecně tady podle těch pravidel se právě dají dělat různé takovéto úpravy toho feedu, které třeba v administraci můžou být složitější, zkrátka a dobře určitě tady jde nastavit, že některé ty produkty jenom nastavím jako, že jsou nedostupné a jakmile ve feedu mám parametr produkt nedostupný, tak Google to v reklamě potom nikdy nebude zobrazovat. A pak se tady ptá ještě pan Jon, ale to spíš bude do nákupů. Jestli vylučujeme ve smart shopping produkty, které nepřináší žádné tržby. Doporučení se pak stále zobrazuje, ať kampaň cílí na celý segment. No, smart shopping, to je kapitola sama pro sebe, no. Tak k tomu se trošku dostaneme. Já jako za sebe, já ten smart shopping moc rád nemám. On teda samozřejmě má smysl tam, kde člověk nemá čas nebo znalosti na správu klasických Google nákupů. Ale u smart shoppingu, ta idea smart shoppingu je taková, že si tam v podstatě Google dělá naprosto, co chce, to znamená ukazuje reklamy, komu chce, kdy chce, na základě jakých on chce vyhledávacích dotazů a hlavně nám potom neposkytuje žádná data o tom, v které síti je ukazoval, jestli to vlastně bylo vůbec v shoppingu anebo v remarketingu, na které dotazy naše produkty ukazuje a tak dále. Zkrátka dobře, my máme naprosto nulovou kontrolu nad takovou kampaní a netušíme, jestli kdybychom to spravovali ručně, jestli nemůžeme mít třeba za stejné peníze dvojnásobný obrat. A takže my tam v podstatě říkáme Google, my ti věříme, že to uděláš nejlíp, jak můžeš. Takže z tohoto důvodu já smart shoppingy moc nepoužívám. Když už chci použít nějakou automatizaci, tak radši nastavím klasické Google nákupy a dám tomu automatizované nabídky. Ale minimálně chci mít třeba kontrolu nad tím, abych tam mohl přidat vylučující klíčová slova a tak dále, což prostě u smart shoppingu nejde. Takže je určitě potom dobré už při zakládání toho smart shoppingu se taky zamyslet, které ty typy produktů tam vůbec dávat a určitě něco, o čem vím už předem, že se moc neprodává, tak bych tam nedával. Ale spíš bych radši vyzkoušel jakoby ty klasické shoppingy, to znamená ne ty smarty. A pak ještě teda jedna možná poslední věc k těm smart shoppingům. Já je třeba vyzkoušel jsem párkrát na produkty, které se mi v klasických kampaních moc neprodávaly, tak jsem si řekl, tam nemám co ztratit, hodil jsem to do smart shoppingu a občas ten smart shopping z toho dokázal něco vyžímat. Takže používám je třeba takhle na produkty, které mi přijde, že mi nefungují v klasických nákupech, tak je můžu někdy otestovat ve smart shoppingu a občas se tam něco chytne. Takže tak. Jo, a než se dostanu k tomu samotnému nastavení kampaně, tak já bych ještě tady rád podotknul. V růstu je tady schována správa programu, protože vy se pak podíváte, teď kdybychom se podívali do Google Ads, tak zjistíme, že nás to nenechá vytvořit dynamický marketing. A je to z toho důvodu, že je tady potřeba ho napřed aktivovat. Takže jenom i do správy programu aktivovat tady dynamický remarketing, pokud ho chci spouštět, protože teď, když se podívám do toho zdroje, tak mi to tady říká pouze reklam v nákupech Google.
takže bych ani nedokázal na to nastavit dynamický remarketing. Že když to zapnu, tak pak by se mi objevilo, že tady můžu zapnout i ten dynamický remarketing. Tak a jinak tady většinou nic moc nastavovat není potřeba. Občas, pokud to e-shop neposílá rovnou do feedu, tak tady budete chtít nastavit dopravu a vrácení zboží, protože cena za dopravu je podstatný atribut. Takže pokud to Google nenajde ve feedu, tak vám hodí chybu a vy můžete to potom tady ručně nastavit. A to zase, to byste pak zjistili v té diagnostice, až to bude hotovo, tak až vám to projde diagnostiku, tak tady zjistíte, co všechno se Google nelíbí a co potom byste měli opravit. A tím, že jsem to tady nahrál, tak to tady ještě nemám, ale velmi doporučuji i těm lidem, co třeba Google kampaně už nějakou dobu provozují, minimálně třeba jednou za měsíc se tady na tu diagnostiku mrknout, protože občas zjistíte, že vám Google něco zamítl kvůli nějaké úplné blbosti. Třeba teď se mně stalo, že klient má na jedné stránce, prodává produkt po jednom i po dvou balení a má tam samozřejmě cenu jak pro jedno balení, tak pro ta dvě balení. A Google při kontrole ceny, kdy on si prochází ty stránky, dívá se, jestli se cena shoduje s údají v tom produktovém feedu, tak řekl, že se cena nezhoduje. Ona se samozřejmě shoduje, ale on kontroloval to jedno balení a naparoval to s cenou pro ta dvě balení, takže Google omylem nám třeba zamítl takhle docela prodávaný produkt a člověk se o tom takhle nedozví, když mu třeba jeden produkt z tisíce najednou se přestane zobrazovat, takže je dobré sem občas chodit. Tak pojďme na to. Teď už bych tady měl mít snad možnost ty Google nákupy, že se to všechno propsalo, založit, takže jenom v rychlosti si ukážeme, jak na to. A tady vždycky to nabízí nějaký cíl, není to zase tak podstatné, můžete klidně vytvořit bez cíle, ale u Google nákupu tam nám jde o prodej, takže klidně můžu vybrat prodej. Tady se spíš jenom jedná o to, jak mi to pak přednastaví nějaké ty volby. No a teď tady chci ty nákupy, takže kliknu na nákupy. Mě to tady načte už ten účet z Merchant Centra, s kterým to mám propojený. Někdy má smysl mít víc účtu Merchant Center, a to v případě, pokud byste cílili na víc zemí a na odlišných doménách. Takže pokud bych měl třeba marketingppc.at a .cz, tak protože Merchant Center se vždycky ověřuje ta doména a může tam být jenom jedna doména, tak pokud bych chtěl cílit takhle na odlišné domény, tak bych si musel založit i odlišná Google Merchant Centra a ta produktová data třeba pro Rakousko nahrát zvlášť a pro ČR taky zvlášť. Pokud bych to měl ale tak, že budu mít marketingppc.cz/at a /de a tak dále, tak tam, protože ta doména pro všechny země je stejná, tak tam bych klidně mohl do jednoho merchant centra nahrát i více těch zdrojů pro více zemí. No a teď tady chytrá kampaň v nákupech. Takhle, pokud z Google začínáte, moc si nevíte rady a nemáte čas ani chuť to studovat, tak budou lepší ty chytré nákupy, abyste otestovali, že se tam vůbec něco děje, že to má nějakou šanci, protože ty standardní, tam už to chce mít nějaké znalosti a zkušenosti, aby tam se zase docela snadno udělá chyba, je potřeba udělat složitější strukturu. Takže spíš začátečníkům, přestože je obecně nedoporučuju, tak ale na vyzkoušení bych radši řekl tu chytrou kampaň a pak, když zjistíte, že jako to šlape, že to funguje, tak zkusit zvážit, jestli třeba nenastudovat ty standardní kampaně a neskusit spíš ty klasické. Já tady teď do toho vstoupím s dotazem právě ohledně té chytré kampaně v nákupech, kdy se nás ptá Petr, jestli to platí i v případě nutného cílení na město ze 7000 obyvateli a jeho okolí. Jestli i v takovém případě se rozběhne Google Shopping, když má nový e-shop. No, jako cílit s jakýmkoliv Google Shoppingem na takhle málo lidí, tam ono by to určitě mělo jít, jo, ale jde o to z těch 7000 lidí, kolik vůbec to bude hledat, protože kolikrát i v rámci České republiky, pokud
Je to, jsou to nějaké produkty, které nejsou úplně, že hledá každý, tak je někdy problém vůbec mít dostatečný počet kliknutí na to, aby ta kampaň měla smysl. Takže cílit na takhle malé město, jako nastavit to určitě půjde, ale pak je prostě otázka, vy si můžete zkusit tady v těch nástrojích, je plánovač klíčových slov, tak vyzkoušet v tom plánovači vůbec se podívat v tom městě, kolik lidí to hledá, jo? Protože kolikrát můžete zjistit, že tam je téměř nulová hledanost a pak je to zbytečná práce. No. Takže cílení na takhle malý počet lidí, pokud to není něco, co doopravdy hodně hledají, tak je problematičtější a tam je asi spíš, když už bych chtěl zacílit na takhle, pokud je to něco, co hledají, tak určitě vyzkoušet. Pokud je to něco, co moc nehledají, tak pak tam ty Google nákupy fungovat nebudou. Pak bych je zkusil oslovit, já nevím, třeba jako na ty lokální kampaně docela dobrý Facebook, jo. Zase na druhou stranu samozřejmě nefunguje, že na Facebooku ukážu někomu produkt a on to koupí, protože tam ti lidi mají úplně jiný, chodí tam úplně s jiným jakoby nastavením, ale je tam taky obdoba produktových kampaní, jde tam taky ty produkty dělat z feedu, takže pokud bych to chtěl třeba otestovat, šlo by tam, no. Ale jako jinak, jestli je to malé nebo velké, nebo jestli je to celá republika, nebo takhle menší město, kterou z těch dvou bych vybral, nemá to moc na to vliv. Prostě buď to ti lidi hledají, nějaká hledanost tam bude, pak se ta reklama bude zobrazovat, anebo prostě nehledají, nebo pojete tam pár zobrazení za den, za týden, za měsíc. No, takže otestovat. Tak, já řekněme teda, že bych pokračoval s těma chytrýma nákupama, že to chci prostě jenom vyzkoušet, tak vyberu ty chytré nákupy a název kampaně. Pokud tam mám jednu kampaň, tak je to celkem jedno. Samozřejmě pokud mám někdy složitější strukturu, jakože někdy třeba mám sortiment několika desítek nebo stovek značek a vím, že třeba 5 značek z toho je pro mě naprosto klíčových, tak má smysl už s ohledem třeba na přehlednost těch kampaní nebo i na možnost nastavit odlišnou návratnost investic, udělat tu strukturu Google nákupu složitější, to znamená, že těch kampaní mám třeba 5 nebo 10, prostě kolik potřebuju. Ale pokud mám prostě něco menšího, nebo to takhle chci jenom vyzkoušet, tak určitě na začátek stačí bohatě jedna kampaň Google nákupy. Tak, na začátku je tady maximalizovat hodnotu konverze anebo stanovit cílovou návratnost investic do reklamy ROAS. Na to byl zrovna právě dotaz od jednoho diváka. ROAS, to jsme si řekli, že to je návratnost investic. Takže já řekněme, pokud sem dám ROAS, jak se pán ptal, pokud bych sem dal 770%, tak tím Google říkám, že chci, aby mi za 1 korunu do reklamy vložené přinesl 7,70 korun na obratu. Tak teď samozřejmě já si můžu sem nastavit naprosto nesmyslnou ROAS, typu dám sem třeba 5 000 a budu doufat, že mi Google za 1 korunu do reklamy vložené přinese 50 korun, což je u drtivé většiny e-shopů naprosto nereálná hodnota, takže se stane, že Google po čase zjistí, že toho není schopen dosáhnout a ty kampaně se v podstatě zastaví. Takže jako dát sem příliš optimistický ROAS nebude fungovat. Naopak, pokud bych sem dal nějaký ROAS, který, já nevím, třeba 50%, tak tím říkám, že za 1 korunu do reklamy vložené chci 50 halířů na obratu, tak zase tady budu určitě ve ztrátě, i kdybych ty produkty získával někde zadarmo. Takže to je asi taky nesmysl, takže vždycky jakoby popřemýšlet trochu nad tím, co má smysl. Samozřejmě potom se ukáže nějaká realita toho trhu a člověk si může říct, já si myslím, že jako pro mě je zajímavý ROAS 800, a pak zjistím, že se to vůbec neprodává, nebo naopak prostě zjistím, že se to prodává hodně a že můžu ten ROAS třeba zvýšit, abych měl tu návratnost investic lepší za stejné peníze, takže s tím si potom pohrát. Na začátku, řekněme, pokud naprosto netuším, tak můžu nechat jenom takhle, nechat Google maximalizovat hodnotu konverze, aby si Google ty kampaně nějakým způsobem osahal a pak já uvidím podle těch statistik a časem ten ROAS vždycky nastavím.
Že bych nechal kampaň jenom takhle maximalizovat hodnotu konverze, to jsem jako delší dobu, to jsem nikdy neudělal, protože tím Google říkám, přines mi co největší obrat, ale je naprosto jedno, kolik za to zaplatím, že jo. Takže vždycky je prostě, nikdo nemáme nekonečnou marži na tom produktu, vždycky nás zajímá, kolik za tu reklamu zaplatíme. Takže vždycky je potřeba to potom, nebo je velmi vhodné to potom nějakým způsobem omezit, aby prostě ta kampaň nebyla ztrátová, nebo někdy třeba má smysl provozovat i mírně ztrátovou kampaň, ale aby prostě nebyla natolik ztrátová, že nemá vůbec smysl. Takže řekněme, na začátek netuším, nechám to takhle, ale pak dám fakt nějakou hodně malou částku útraty za den, aby než otestuju, jaký tam ten ROAS je, aby mě tam nevyfičelo 5 000 a pak zjistím třeba, že ta kampaň nemá smysl. Tak, zahájení, ukončení většinou není potřeba vůbec řešit. Tak, no a teď já tady mám nějaké skupiny produktů podle třeba typu produktů a tak dále. Tady jsem říkal ty vlastní štítky, takže pokud by ten e-shop měl u těch produktů nějaké vlastní štítky nastaveny přímo z administrace nebo pomocí těch pravidel v Merchant Centru, tak bych to mohl třeba vyfiltrovat podle toho. Tady asi nic není. Zkrátka dobře, ale to, co vidím tady podle toho, čeho to chci filtrovat, to je to, co jsem poskytl Merchant Centru jako ten zdroj produktů. Takže pokud mi tady něco třeba chybí, podle čeho bych chtěl filtrovat, nevidím to tady, tak je potřeba potom nějakým způsobem vylepšit nejčastěji v administraci e-shopu ten můj produktový feed, zdroj produktu, a abych to mohl filtrovat, jak chci, právě nejlepší podle těch vlastních štítků. Případně to tady mohu vybrat i přímo podle ID položky, což ale už je nepraktické, pokud těch produktů máte pár třeba tisícovek. Takže tady vybírám, co chci, aby se mi v těch reklamách zobrazovalo, takže buď to mohu nechat všechny produkty a pak třeba časem uvidím, anebo si prostě říct, že tady chci jenom hodinky a třeba kabelky a ty ostatní nechci, protože to tady prostě propagovat nechci, takže můžu jenom takhle vybrat některé skupiny. Tak, teď mi to hlásí, že tady nejsou žádné produkty, tady tím, že to Merchant Centrum ještě příliš čerstvé a ty produkty se tam nenačetli, já bych ještě mohl zkusit ten feed jednou načíst, ale to jedno, nechme to být, jenom si ukazujeme prostě ten princip. Tak, no a teď mám tu chytrou kampaň, takže ta v sobě právě spojuje jak samotné Google nákupy, tak i Google remarketing. Proto to tady po mně chce nějaké obrázky, aby tu reklamu mohl Google ukazovat i v obsahové síti formou právě těch grafických remarketingových reklam. Takže tady bych měl nahrát nějaký obrázek a něco napsat. A Google mě asi nepustí dál, minimálně obrázek a nadpisy bude chtít. Tak zkusíme nějaký obrázek. Co tady mám, tady něco naposledy použitého? Výborně. Využiju tento obrázek. Tak, no a tady byste potom napsali texty té reklamy, která se bude zobrazovat právě v té obsahové síti, ale jinak ten dynamický remarketing, ten se taky generuje tak, že to vezme ten konkrétní produkt, který si uživatel prohlížel, takže potom, co se týká toho dynamického remarketingu, nejčastěji se člověku ukáže přímo reklama na ten produkt, na kterém byl, ale mohou být lidé, kteří třeba přišli jenom na stránku kategorii nebo na hlavní stránku, kdy potom Google neví přesně, které ty produkty má ukázat, tak pak jim ukáže nějaký tady ten obecnější obrázek, ale jinak jakoby nejčastěji v tom remarketingu se ukazují konkrétní produkty už. Tak. No a tím si takhle můžete velmi rychle ty chytré nákupy nastavit. A já teda znovu použiju varování, jakoby ty chytré nákupy já je dlouhodobě moc nepoužívám, protože když se potom tady chci dopátrat nějakých jakýchkoliv statistik, tak řekněme, v klasických nákupech bych normálně šel
já jsem ve vyhledávačce, to si nevšimejte, tady jde mi o toto menu. Tady bych šel do vyhledávacích dotazů a prostě zjistil bych, na jaké dotazy se reklama zobrazuje, což prostě v těch chytrých nákupech nejde. Takže já naprosto netuším, na jaké dotazy mě potom Google zobrazoval, nejsem schopen tam přidat vylučující klíčová slova, nejsem vlastně schopen ani zjistit, jestli jsem se zobrazoval v těch nákupech nebo v té obsahové síti formou remarketingu, nejsem vlastně schopen zjistit, kolik platím za kliknutí pro jednotlivá ta vyhledávání, budu tady mít jenom nějaké statistiky za ten celek. Jediné, co potom dokážu, když bych chtěl mít nějaké statistiky, jako by třeba po těch jednotlivých produktech, tak já můžu jít tady do těch skupin produktů a řekněme třeba tady přes to plusko ty kabelky, já si tady můžu rozhodit, ještě tady mám nějaké ty podkategorie, anebo podle ID položky bych si to tady mohl na ty jednotlivé produkty rozhodit a pak bych se dostal k nějakým statistikám, alespoň za ty produkty, že prostě zjistím, a kolik za ten produkt to utratilo a mohu pak zjistit, že některý z těch produkt třeba radši z toho vyloučím, když by byl prodělečný, tak ho tady můžu přímo přes tu skupinu produktů, jak jsem si to tady rozčlenil, vyloučit. Ale jinak třeba nemohu sem ani přidat, že bych chtěl zvýšit nabídky v rámci remarketingu ve vyhledávání a tak dále. Takže ale jako pokud pro začínající inzerenty, pokud z Google Ads začínáte, abyste si to osahali, já vím, že samo o sobě to rozhraní bývá docela složité, tak ty chytré nákupy na vyzkoušení, proč ne? No, máme tady další dotaz. Ten nejspíš teda nebude na chytré nákupy, ale na normální Google nákupy. Pán tady píše, ukazuje se mi v nákupech zamítnuté produkty i ty, které nejsou skladem a feed je zakázán z e-shopu. Co s tím má dělat? A většinou to po mně chce Getin, což je z Polska z dovozu. Jasně. Pokud tady půjdu na nějakou tu diagnostiku a tady uvidíte, že tady máte některé ty produkty zamítnuty, tak to vesměs nebude nijak ovlivňovat ty produkty, které zamítnuty nejsou. Takže to, že tam některé produkty, u kterých ten Getin nedokážete sehnat, svítí jako zamítnuté, tak prostě ty produkty se nebudou zobrazovat tak jako tak. A celkem by to nemělo ničemu vadit. Úplně nejlepší by bylo zakázat je v administraci e-shopu, aby je vůbec do toho merchant centra neposílal. A pokud to máte zakázáno, do merchant centra to posílá, pak se obrátit na podporu e-shopu, protože to je nějaké divné. Ale jinak zkrátka a dobře, budou vám tady svítit jako zamítnuté, tak může to trochu vadit, že tady máte něco červeně, co byste nechtěl, ale jakoby na ty ostatní produkty to vliv nemá, akorát to, co se nebude zobrazovat, což stejně se zobrazovat nemůže, pokud nemá všechny ty povinné údaje, tak tady bude zamítnuto. Já přemýšlím, možná jsem to někdy, teoreticky přes ta pravidla, ale tady to nepůjde zakázat, tady to půjde leda označit jako vyprodané. A úplně z feedu to tady asi nedokážeme ani pomocí těch pravidel odstranit. Takže pokud se to nepodaří zakázat přímo v administraci e-shopu, tak nebude to celkem ničemu vadit, jenom vám to tady prostě bude svítit. No. A pak tady máme ještě další dotaz, který se týká jak normálních, tak i těch chytrých kampaní. Jestli má smysl udělat více kampaní, když mám různý sortiment a marže v případě chytrých kampaní a v případě normálních Google nákupů, jestli to stačí řešit na úrovni produktů a ceny za proklik. Jo, děkuji za dotaz. S tím zakázáním, ono by to ještě možná, pomocí těch pravidel by to možná šlo, ale s tím bych se musel pohrát, tak to teď
to teď necháme, ale jako jestli chcete fakt zjistit, jestli podle těch pravidel to jde, tak když tak mi pošlete e-mail na filip@marketingpp.cz, já na to ještě potom mrknu. Tak, a co se týká více kampaní, tak podstatné je, že u těch chytrých kampaní tu návratnost investic, na kterou chci cílit, jsem schopen nastavit jenom pro celou kampaň. Že jo? Takže pokud tady budu mít 770 a bude to pro některé produkty OK, a pak budu mít jiné produkty, kde budu chtít mít naopak mít 1200, tak samozřejmě musím založit dvě kampaně, abych dokázal tu návratnost investic pro ty skupiny produktů odlišit. A pak to můžu vyfiltrovat buď to podle toho, co tady vlastně mi to nabízí, že jo. Pak zkrátka a dobře bych si řekl, že třeba některé produkty tady zakážu, naopak v té druhé kampaně nechám povolené, nebo úplně nejlepší je, pokud to dokážu právě rovnou tomu dát ten vlastní štítek, tak bych si to pak mohl, že to tady rozčlením podle toho vlastního štítku a v jedné kampani řekněme, ty produkty z marží, kde cílím na 770, tak prostě nechám v jedné kampani povolené, ve druhé zakážu a naopak. Případně pokud mi to třeba umožní ten typ produktu, že vím, že třeba na kabelkách mám 10%, na hodinkách 20% a na mobilech, já nevím, 5%, tak si to můžu vyfiltrovat, že sem dám přímo jenom ty konkrétní typy produktů a pak si odliším tu návratnost investic v nastavení kampaně. Takže pokud je to takhle podle typu, anebo pokud jsou to jednotlivé produkty, že je to jakoby na přeskáčku, nejde to takhle vyfiltrovat pomocí kampaně, tak jedině tomu fakt dát ty štítky a dát těm všem produktům, na kterých chcete mít třeba těch 770, tak dát prostě jeden typ štítku a těm dalším jiný a tak dále. A případně ještě by to šlo i pomocí těch pravidel v Merchant Centru, že bych tam třeba nahrál ID všech těch produktů, které jsou 770 třeba a dal jim tam vlastní štítek přímo v tom Merchant Centru. Takže zhrnuto, pokud prostě ten sortiment máte na něm odlišné marže, tak je určitě velmi žádoucí založit víc těch kampaní Google nákupy, ať už chytrých nebo klasických, abyste byl schopen na úrovni té kampaně potom nastavit tu správnou návratnost investic. A ještě teda se tady ptáte v ceny za proklik. A já stejně, i když ano, u klasických kampaní byste to prostě mohl hlídat po produktech a dívat se, že ten produkt, jednotlivý produkt má správnou marži, stejně je prostě lepší rozdělit to do těch víc kampaní, protože leda, že každý ten produkt má fakt jako, já nevím, za měsíc desítky konverzí, tak pak jo, ale prostě většinou to bývá tak, že já mám třeba 200 produktů a jeden měsíc se prodá 20 z nich a druhý měsíc 10 z těch stejných, ale 10 úplně jiných, takže pak je spíš lepší to číslo měřit za větší balíček těch produktů, takže bych určitě i tak to rozdělil do víc kampaní, než to řešit v jedné kampani po jednotlivých produktech, protože některé měsíce nějaký ten produkt třeba nemusí mít ani konverzi a pak se to těžko stanovuje. Tak a než ještě přejdu na ty další dotazy, tak k těm nákupům bych už asi nic potom dál neřekl a když bych ještě hodně v rychlosti vám ukázal ty dynamické reklamy ve vyhledávání, takzvané DSA kampaně, což jsem říkal, že jsou zajímavé na to, když si chci otestovat, třeba zjistit nějaká vyhledávací dotazy, co lidé hledají. A já se podívám, jestli tady nějakou nebudu mít, ale asi tady nebudu mít. Ne, tady je to ten jiný účet. Tak to ukážu jenom rychlostí a pak zodpovíme ještě zbytek. Tak, web se nemusím psát, ten jenom čistě proto, aby to načetl nějaké
nějaké věci. Tak, no a tady, kdybych chtěl, tak sem napíšu ten URL toho e-shopu. My ten e-shop nemáme, ale napíšu sem URL. A to jsou ty dynamické reklamy ve vyhledávání. Takže drtivá většina těch nastavení je úplně stejná jako u klasických reklam ve vyhledávání, ale tady se nepoužívají klíčová slova a funguje to tak, že Google si podle titulku zmapuje ten váš web a potom automaticky rozhoduje o tom, jestli textovou reklamu zobrazí nebo ne. Takže pokud máte dobře vyřešené titulky na webu, co se týká názvu produktu a tak dále, tak ty dynamické reklamy ve vyhledávání mohou fungovat zkrátka dobře, než abyste tam psali 100 nebo 1000 nebo x tisíc klíčových slov, co se týká jakoby jednotlivé názvy těch vašich nabízených produktů, tak to můžete trošku nahradit tady těmi dynamickými reklamami ve vyhledávání. Ta jejich výkonnost většinou nebývá moc zázračná, protože Google to ukazuje velmi často na naprosto nesmyslné a obecné dotazy, takže je potřeba to hodně hlídat. Ale pomůžeme to internetovi dát nějakou představu o tom, zase jestli ty kampaně ve vyhledávání, jestli má smysl se třeba jim podrobněji věnovat, případně které kategorie nebo které vyhledávací dotazy lidé hledají a mohou být třeba ziskové. Takže zase, pokud bych jakoby začínal s novým e-shopem nebo s insercí e-shopu, kde předtím žádné reklamy neběžely, tak bych ty dynamické reklamy ve vyhledávání otestoval, protože mi to dá nějakou představu o tom, jak se chová. Někdy jsou ziskové a jako někdy i dobře ziskové, ale to je řekněme tak jedno z deseti. Takže jako neočekávám od toho nějaké zázraky, spíš jakoby zajímavé informace a občas třeba některá z těch kategorií nějaké zajímavé konverze přinese. A jo, tady určitě doporučuji cílit jenom na ten jazyk, v kterým ten web máte, protože tím, že to Google automaticky zjišťuje, co na tom webu je, tak aby to neukazoval na nějaký úplně jiný jazyk. Tak, strategie. Na strategii nabídek já mám samostatný článek, nebudu to teď rozebírat, protože to je fakt na samostatný webinář, takže řekněme na začátek, když vůbec nevím, jakou dát cenu za kliknutí, tak nechám Google, aby mi automaticky maximalizoval pro kliky a dám nějaké omezení, než získám nějaká data. Jde mi o to, já vám můžu říct prostě, ať maximalizuje konverze nebo hodnotu konverze, ale pokud je to úplně nová kampaň, tak on prostě se bude snažit utratit veškerý můj rozpočet bez ohledu na to, co se stane, získá dostatek dat. A Google uvádí, že ty kampaně, aby ty jeho automaty dobře fungovaly, tak mají mít někdy třeba každá kampaň 50 konverzí za měsíc nebo třeba i 100 konverzí za měsíc, takže pro většinu menších e-shopů je to nereálné, takže tam potom je lepší třeba vybrat nějakou tu jinou strategii. Tak toto teď nebudeme řešit. A jinak zase, než to Google uloží, tak i na nastavení kampaní ve vyhledávání mám nějaký starší webinář, zase se tam toho moc nezměnilo a i na to je podrobný článek u nás na blogu, takže můžete se vždy, když tak podívat na to. Tak, teď tady dělám tu reklamní sestavu pro dynamické a kdybych měl pro standardní, tak nebudu to teď přepínat, kdybych dal pro standardní, tak to tam po mně bude chtít právě, abych mu dal klíčová slova. A tím, že mám dynamické, tak to po mně nechce klíčová slova, ale chce to, abych vybral, které kategorie webu tam chci zahrnout. Případně můžu tam dát všechny webové stránky. Tady jenom vybírám právě, na co cílím. A snad se něco děje. Už to pokračovat. Proč se nic neděje?
mohl by někdo říct Google, ať se probere. Mně přijde komické, jak nás Google všechny nutí, abychom měli co nejrychlejší weby a co nejlépe použitelné s ohledu na použití pro uživatele. A Google Ads je vůbec jedno z nejhorších a nejpomalejších prostředí, které znám. A už se něco děje. Tak, no a tady bych vytvořil nějakou reklamu, kde kam reklama člověka pošle, který na reklamu klikne, a nadpis reklamy, to si Google generuje sám. A právě z toho, že, jak jsem říkal, on si zmapuje váš web a řekněme, budete tam mít, já nevím, mobil Samsung Galaxy S20, nebo jak se to jmenuje, tak to napíše potom do nadpisu a pošle samozřejmě člověka na URL na stránku s nabídkou tohoto produktu a jediné, co vy si můžete vybrat, tak je popis 1 a popis 2. Zase velmi jednoduché, nemusíte moc přemýšlet nad texty. A tím mám hotovo. Velmi rychle jsem nastavil takhle kampaň ve vyhledávání, textovou reklamu ve vyhledávání, kterou v podstatě jsem schopen pokrýt celý web, ale dávejte si potom doopravdy hodně pozor na to, choďte hodně často do klíčová slova a do vyhledávací dotazy, abyste se podívali potom skutečně, na co se ta kampaň zobrazuje. Teď tady samozřejmě nic nemám, když jsem to teď založil, ale po nějakém dni, dvou tady uvidíte data, jaké vyhledávací dotazy hledající použili a velmi často zjistíte, že některé z těchto dotazů nechcete, aby se na ně reklama zobrazovala, tak je potom nezapomeňte přidat do vylučujících klíčových slov. Což, jakmile tady budou nějaká data, já vám to ukážu tady, protože tady něco mám, tak si to můžu takhle označit a přidat jako vylučující klíčové slovo a vybrat třeba do celé kampaně, když bych na to se nechtěl zobrazovat. Tak a to je asi tak v rychlosti všechno. A teď se ještě tam mrknu, jaké dotazy tady máme nezodpovězeny. No, tak já jsem si to tady značila, takže jsou zatím 4 nezodpovězené. Uh-huh. První dotaz, co byste doporučil pro Slovensko, kromě Google Ads, eTarget nebo AZ Click? AZ Click vůbec nevím. eTarget jsem testoval v České republice akorát. Na Slovensku skutečně nedokážu říct, abych si nevymýšlel, co z toho bych otestoval. Co vám můžu říct? I vlastně v České republice, kdy za mnou přijde klient, tak mám třeba nějakou domněnku na základě zkušeností, ale stejně radši otestuju, pokud je na to rozpočet všechno, co má smysl. Takže jakoby obecně v marketingu jakýkoliv nástroj, který vám dává smysl, je dobré s co nejmenším rozpočtem otestovat. I mám na mysli, že počítat s tím, že třeba o ty peníze přijdete a nic to nepřinese, ale dokud v marketingu něco neotestujete a nezměříte, co to přineslo, tak nikdy nezjistíte, co funguje nebo nefunguje. Takže já netuším, ale i kdyby po mně to někdo chtěl, tak prostě si na oboje vyčlením, já nevím, třeba na každé 100 euro a na měsíc nebo třeba na 14 dnů ty obě platformy otestuju a pak si hlavně podívám se, co by přinesly. Pokud jsou to platformy, které jako typu eTarget, od toho se úplně nedá očekávat třeba, že budou nějaké prodeje hned první týden a tak dále, ale třeba bych minimálně se podíval, jakou to má míru okamžitého opuštění webu nebo kolik stránek si ti lidé, co z toho eTargetu, případně z jakékoliv jiné platformy přišli na web, kolik si jich prohlédli, abych prostě dokázal aspoň nějak odhadnout, jestli má smysl v tom třeba pokračovat dál. No, já si myslím, že tady s tímto tato odpověď se vlastně hodí i na další dotaz, který je o produktové kampani v S-Clicku. Jestli by S-Click měla být první kampaň produktová, která stojí za vyzkoušení, a jestli bývá efektivnější nebo méně efektivní než Google nákupy.
Jo, jedna možná věc, kterou stejný případ. Jo, jedna možná věc, která tady nezazněla. Pokud mám v Google Ads už vytvořený kampaně ve vyhledávání, tak je mohu do Eskliku importovat. Takže pokud už bych tady měl v Google Ads nějakou strukturu kampaní ve vyhledávání s klasickýma klíčovýma slovama, textovýma reklamama, tak než abych přemýšlel v Eskliku, s čím tam začnu od nuly, tak tyto si můžu do Eskliku pomocí nástrojů tady importovat. Tady je import kampaní. Zase nebudu teď ukazovat, ale Esklik má velmi dobře propracovanou nápovědu a velmi dobrou podporu, takže když si s čímkoliv nevíte rady, tak Esklik pomůže. Případně, kdybyste potřebovali, klidně napište mě a taky pomůžu. Takže toto je asi tak jakoby nejjednodušší, ale pokud bych neměl v Google Ads nic, co bych mohl, protože Google nákupy samozřejmě nejdou importovat do Eskliku, ani obsahová síť, protože tam je ta logika úplně jiná. Ale u Eskliku ty produktové kampaně, ono je to hodně závislé, v jakém stavu je váš feed ve zboží CZ, protože ty produktové inzeráty v Eskliku se automaticky taky generují a zdroj dat je zboží CZ. Pokud tam máte ten feed dobře rozčleněný, že se to dá potom z toho dobře filtrovat, tak určitě je super to v Eskliku taky vyzkoušet a podle mých zkušeností to velmi často mívá, ale o hodně horší výkon než Google nákupy, protože skutečně na ten Esklik chodí úplně jiná skupina lidí a ty produktové reklamy zkrátka, já nevím, pokud řeknu Esklik má třeba čtvrtinový podíl na trhu, tak se mně někdy stane, že ty Google nákupy ne, že jsou 75% a ty produktové reklamy v Eskliku jsou 25%, ale je to třeba 1:10, že Google úplně válcuje. Takže pokud bych se měl rozhodnout, vždycky rozhodně začnu Google nákupama, s čím začít v Eskliku, záleží, jestli třeba už mám to zboží, jestli ten feed tam mám, tak bych to určitě vyzkoušel. Pokud bych se s tím vším měl dělat od nuly, tak bych klidně vyzkoušel napřed ty reklamy ve vyhledávání, protože zatímco v Google vám řeknu, Google nákupy u 90% e-shopů fungují daleko lépe než klasické textové reklamy ve vyhledávání, tak naopak u Eskliku mě častěji fungují dobře ty klasické textové reklamy ve vyhledávání než ty produktové reklamy. Asi jenom jedna poznámka k těm produktovým reklamám, když už je založíte, tak je taky určitě rozčlenit do nějakých skupin podle například cen nebo typu produktů, aby tam zase jste dávali ty nabídky, ne že za produkt za 5 korun byly stejné nabídky jako za produkt za 5 000. A hodně, hodně, hodně se tam věnujte vylučujícím klíčovým slovům, zejména ale vylučujte ty výrazy, kde máte hodně zobrazení a téměř žádná kliknutí, protože u těch produktových inzerátů v Eskliku Esklik hrozně moc dá na procento prokliku. Takže pokud vám tam lidi něco hledají a neklikají, kvůli tomu vám klesá procento prokliku a Esklik potom ty produktové reklamy téměř neukazuje. To je asi tak jakoby nejdůležitější, co se týká té zprávy, co nejrychleji povyhazovat všechny vyhledávací dotazy, které třeba ani vůbec nic neutrácí, ale pokud tam budou mít za poslední týden 500 zobrazení a žádné kliknutí, tak si neřekněte, nic to neutratilo, je to jedno. Není to jedno, protože vám to zkazí pro klikovost a Esklik potom celou tu kampaň bude ukazovat daleko méně. No a pak tady máme ještě jeden dotaz a ten se týká, co dělat, pokud se posledních pár dní měsíci přestávají zobrazovat reklamy. Paní odhaduje, že to má souvislost s rozpočtem, ale dál netuší. No, to bych musel vidět, protože s rozpočtem by to souviset nemělo. Rozpočet se totiž určuje denní a i tak ty rozpočty fungují tak, že ty systémy se snaží zobrazování, teda aspoň Google se snaží. Je to Google nebo Esklik nebo paní neuvádí? Paní neuvádí. Nevíme. Nebo možná je to pán. Jo, nebo pán.
Tak to je jedno, ale pokud se přestanou zobrazovat, tak to s rozpočtem téměř určitě nesouvisí. S čím to může souviset, je s rozvrhem reklam, že to třeba může být vypnuté. Ale to by taky nemělo být na... To úplně taky nejde vypnout to, že chci, aby koncem týdne, koncem měsíce se to nezobrazovalo. Tam to jde třeba na některé dny v týdnu vypnout a tak dále. Takže spíše to možné, že jestli třeba nedojde úplně kredit na tom účtu, že to tam třeba dobijete vždycky na začátku měsíce a pak vám tak ke konci měsíce vyčerpá kredit a už to nemá z čeho brát, to je asi tak jediné, co mě teď napadlo. Ale jinak to je fakt jako musel bych vidět. Pak je tady další dotaz ohledně cookies, jestli je možné zakázat, aby reklama nevyskakovala přímo mě osobně. Přece pracovní počítač a jeho cookies jsou plné našich produktů. A máte na mysli, jo, cookies, takže to máte na mysli remarketing. No, tak já nevím, tak použijte si nějaké to šíření do prohlížeče na blokování všech reklam, to je jedna možnost. Jako zablokovat konkrétně jenom jednoho inzerenta. To si myslím, že snad ani nejde. V nastavení S-kliku a v nastavení Google Ads tuším, se jde odhlásit jakoby celkově, nebo ne tuším, vím, se jde odhlásit celkově tady z těch remarketingových reklam, takže vám potom ty systémy budou ukazovat na remarketingové, ale zase neuvidíte žádný remarketing. Takže jako konkrétně jednoho inzerenta, že nechcete vidět, to mě nenapadá jak... Asi by to šlo pomocí nějakého trošku složitějšího řešení, třeba přes Google Tag Manager, že byste tam měl nějaký filtr. Nebo pokud by se dělal remarketing přes Google Analytics, taky by to šlo pomocí filtru podle IP a tak dále. Ale nějaké úplně jako jednoduše, to mě teď nenapadá. A ještě tady byl poslední dotaz, my jsme ho tak v průběhu asi zodpovídali, ale ještě se nás Bazének ptá, co si myslíme o chytré kampani. Jo, vymyslíte asi tu úplně chytrou kampaň, která je podle mě natolik chytrá, až je úplně hloupá. Tak, pan má na mysli asi tady tu smart chytrou kampaň, čo? Ta smart kampaň ta vznikla z takových těch AdWords Express, které fungovaly před x lety a pak to Google sjednotil všechno do Google Ads a udělal novou kategorii smart kampaň. I zase funguje tak, že se snaží zjistit, komu má reklamy zobrazovat a abych to zkrátil, v 99,9% případů je úplně na nic, protože se zobrazuje úplně jiným lidem, než chcete. Nejde tam zase pořádně pracovat s klíčovými slovy, vylučujícími klíčovými slovy, nemáte tam podrobné statistiky a tak dále. Takže smart kampaň já osobně jsem v životě nepoužil a ani nevidím případ, kdybych ji chtěl použít, protože prostě kombinuje všechno v jednom a nejde tam pořádně nastavit to, co nastavit potřebuju a není nad ní kontrola. Takže to si o ní myslím. Tak děkuju. A v této chvíli už na chatu žádný dotaz další nemáme. Takže jestli ještě se někdo chcete na něco zeptat, tak napište. Pokud už nikoho nic nenapadne, tak já všem mockrát poděkuji za účast. Bylo milé, že jste si na nás udělali čas. A ano, Petr se ptá ještě na ty typy nabídek.
No, mně se do toho moc nechce, protože to je na další. Já na to mám článek, ale pojďme to minimálně v rychlosti projet. Dívejte se. Tady ty konverze, hodnota konverze, že se snaží Google prostě získat co nejvíc konverzí a já třeba vyberu, kolik maximálně za tu konverzi chci platit hodnota konverze. On jakoby teoreticky jsou super, protože tam funguje nějaká ta umělá inteligence, která to nějakým způsobem šteluje, ale na to fakt potřebujete hodně dat. Jo. V rámci menších středních firm v České republice, kdy těch konverzí jsou třeba za týden jednotky nebo nižší desítky a tak dále, nebude nikdy mít ten systém dostatek dat na to, aby věděl, komu ty reklamy ukazovat. Takže většinou to prostě nebude moc dobře fungovat a bude lepší použít potom ty ruční nabídky a zkusit to řešit nějak ručně. No. Samozřejmě pokud by těch dat bylo dostatek a Google ty čísla mění, ale naposledy, co jsem se díval, tak to podočoval nějakých 50 konverzí na jednu kampaň u Google nákupu, dokonce i na třeba skupinu produktů a tak dále. Takže, ale řekněme, maximalizace konverzí sama o sobě. Nedokážu si představit, kdybych ji chtěl použít bez nastavení tady té ceny za akci, protože tím Google říkám, tady ti dám třeba 1000 korun za den a přines mi za to co nejvíc konverzí. A pokud z pohledu Google co nejvíc bude jedna konverze, tak budu platit 1000, když třeba v reálu, kdyby si to nastavil ručník, třeba může být 10x tolik. Takže vždycky je potřeba, nejde mi jenom o to mít co nejvíc konverzí, ale kolik za ně zaplatím. Že jo? Takže minimálně bych tady pak nastavil nějakou tu cenovou cenu za akci. Tady to by mělo smysl třeba pro nás. Řekněme, měl bych reklamu, vedl bych ty lidi na náš web a chtěl bych získat z toho co nejvíc poptávek. Tak si třeba řeknu, OK, za jednu poptávku pro mě má smysl zaplatit maximálně 1000, takže bych jako konverzi měl, že bych měřil počty odeslaných poptávkových formulářů, pak bych tady nastavil si takhle, aby mi Google maximalizoval konverze a těch cílových cepá, že chci 1000. Ale prostě kolik těch poptávek máme, že jo? Ta kampaň nebude mít, já nevím, 50 poptávek za měsíc, co bych do ní musel dát hrozně moc peněz, protože u nás, že jaký konverzní poměr a tak dále, kolik platíme za kliknutí. Takže muselo by to být fakt nějaká těch konverzí, abych měl hodně, no, tady v našem případě to bych nepoužil. U e-shopu bych konverze nepoužil snad asi vůbec nikdy, přestože Google to, myslím, dává všude v základním nastavení, ale u e-shopu, že jo, snad žádný e-shop nemá, že všechny nákupy mají stejnou hodnotu. Prostě jednou si někdo koupí něco za 5 kilo a jindy za 6 000 a tak dále. Takže tam mě spíš jde potom o tu hodnotu konverze. A zase, nejde mi o to, aby Google dosáhl co největší hodnoty konverze, ale chci tam vždycky stanovit nějakou tu návratnost. Řekněme u nové kampaně, když se teda bavíme o e-shopech, dokážu si představit, že bych použil hodnotu konverze, tím říkám Google v rámci toho denního rozpočtu přines mi co nejvyšší hodnotu konverzí, prostě co největší prodeje. A pak bych po nějaké době, nějaká doba je minimálně týden, ale záleží prostě na útratách, na počtu kliknutí těch konverzí a tak dále, klidně třeba i měsíc, bych se podíval, že bych stanovil tu cílovou návratnost investic, jinak řečeno řekl bych Google, snaž se prostě držet tu návratnost investic kolem tohoto čísla, abych ty kampaně neměl s nějakou brutální ztrátou, že jo. To samozřejmě pak nemá smysl. Takže když se bavíme o e-shopech, webinář pro e-shopy, nejčastěji asi má smysl hodnota konverze a stanovit vždycky tady nějakou tu hodnotu ROAS, na kterou chci cílit. Kdybychom byli ještě v Google nákupech, tak tam přímo ta strategie se duší jmenuje ROAS, takže zkrátka dobře, vždycky hledejte něco s ROASem a jakmile máte nějaká data, tak tam zkuste nějakou tu rozumnou hodnotu nastavit. A podíl zobrazení, tím říkáte, chci být vidět třeba v 50% případů na vrchní pozici. Pro menší střední firmy nedokážu si představit, kdybych použil. To má smysl pro nějaké velké firmy, které prostě chtějí budovat povědomí o značce, mají na to rozpočet. A čistě jenom na prokliky, možná na začátek na rozjetí nějaké kampaně zase, než třeba zjistím, jak se ta kampaň chová, ale jinak jakoby maximalizovat, nechat Google maximalizovat prokliky úplně bych nedoporučoval.
třeba fakt jenom na ten začátek, třeba na první týden, vždycky bych tady nastavil nějaký limit, aby mi nedával úplně nesmyslný. A samozřejmě moje oblíbená ruční CPC, ještě pořád ji docela často používám třeba u produktů, u hodně prodejných produktů, kde zkrátka se ten čas, který věnují sledování návratnosti investic a ručnímu nastavování nabídky za kliknutí, kde se vrátí. Když se podíváte třeba Google nákupy, mám tam třeba 20 skupin produktů, řekněme Google celkově tu návratnost investic drží, ale prostě zjistím, že u některé skupiny produktů, přestože má superovou návratnost investic, taky ukazuje velmi málo, když ten prostor tam je a zase z nějakého důvodu ukazuje nějakou skupinu produktů, která má špatnou návratnost investic. Tak proto prostě třeba u nákupu u těch skupin produktů nebo u značek, u kterých vím, že se to hodně prodává, je u toho zajímavá marže, to raději řeším ručně přes ty ruční nabídky za kliknutí. Tak, Petr nám děkuje za odpověď, Filipe. Podívám se na váš blog. A ještě asi poslední otázka od pana Novotného. Pokud mám více webů, je lepší mít ads pro každý zvlášť? Většinou spíš ne. Mít zvlášť ads má smysl jenom v případě, že by ty weby jste měl třeba pro odlišné firmy a chtěl jste řešit odděleně fakturaci. Ale jinak pokud je fakturace, jakoby je to na jednu firmu, tak bych to radši měl v jednom účtu, protože je to zkrátka jednodušší. Jakože mít pro každý web zvláštní účet, nevidím v tom jedinou výhodu, je to méně přehledné. Já osobně bych si to radši dal do jednoho účtu. Tak dobře, děkujem a myslím, že už tam žádný dotaz další není. Takže vám zřejmě poděkujeme za pozornost. Já ještě tady teď přišel od Michala. Ještě tam je jeden. Jestli používáme Royal Barrel. Royal Barrel to je, pro ty, kdo neslyšeli, to je, vymysleli to jedna agentura ve Španělsku, už je to docela, nějaký ten rok to asi má. Teorie je taková, že tam dají maximalizaci, nastaví tam tu strategii maximalizovat počet kliknutí a omezí velmi jakoby nízkým stropem. A teorie je taková, že potom jsou schopni odchytávat dotazy, jak se říká, long tail a jsou schopni mít dobrou návratnost investic. To je celkem jedno. Já bych odpověděl, otestoval jsem u většiny svých účtů, jsem to otestoval u, řekněme, 30% účtů. To mělo smysl v nějaké podobě nechat i dál. U těch ostatních mi to fungovalo hůř než jakákoliv jiná strategie. Což možná ještě to bych právě tímto doplnil, ty strategie nabídek. Úplně nejlepší je vždycky je taky otestovat. Je pravda, že na některých kampaních ve stejném účtu třeba používám tam třeba tři odlišné typy strategií, protože prostě jsem zjistil, že u jedné kampaně se jedna strategie chová lépe než ta jiná. Takže asi tak. Tak děkuju a já myslím teda, že už je konec. Jo, já už jsem teda hodně vyčerpaný, ale jako kdybyste kdokoliv měl ještě jakýkoliv dotaz, tak napište nám, my vám do konce týdne rozešleme nahrávku i prezentaci, takže pokud se na cokoliv budete chtít zeptat, tak stačí odpovědět na ten e-mail a rádi poradíme. Takže moc krát všem děkujeme za pozornost i za to, že jste tady vydrželi. Už téměř i skoro 2 hodiny to budou. Mějte se pěkně a nashledanou. Jo, a ještě připomínám, za 14 dnů máme další webinář a o čem se budeme povídat? Facebook, Instagram, reklama pro e-shop. Ve stejný čas ve čtvrtek 21.10. Takže koho zajímá Facebook, Instagram pro e-shop, tak zveme vás.
Tak, pěkný den, mějte se všichni pěkně, naschledanou. Naschledanou.